Can't you see? You're my delight. Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes. Cause my feeling is just so right. A rozhodně bych začal ale s Omahy, jo? Ne, že tam přijedem autem. Ticho. A ticho. A všichni mlčí. Každý přemýšlí, co řekne inteligentního do ETM. Meth brought you the taboo joys of cannibalism. It's time to step things up a level. The hot new legal high that takes you to places you never imagined. Fejmávání. Forever changed toilet cleaner. Fejmávání. Takže mám motorku, ty vole, ale furt jsou tady lidi s motorkama, ty jo. Nepoučitelní blbové. Nenapravitelný random totiž, ty vole. Tady blbeček, jo? Ne, já jsem minul checkpoint. Já jsem takový blábol. Takhle je procesu. Já jsem takhle z procesu. Já mohu ani respawnovat, protože jsem tím checkpointem neprojel. Truhlík. Truhlíček. Nezbedný tím tě. Doufám, že to máš nahraný. To jsem spál. Já jsem to dělal jenom na kameru, víš? Já bych ti dal ještě... Nebyl tam kamera, tak dám link. Jako, když se mi tady dozad strikla žužová bugina, ty vole, to už má divný konotace. To má hodně divný konotace. Do píči, kurva, sloup. Pardon, ty vole, dobře, že to nahrává, co? Sloup? Sloup s přímým přenosu, ty jo. Do píči! Omluv se za ten sloup. Na tý motor se spak, na ní. To tam někde bylo, že po letišti mám takový dojem snad. Někde jsem to tam viděl. Na kole, ty vole. To tam musíš strašně mačkat to Ačko, ne? No, no, no. To je pecka. To je totiž skutečnej souboj, ty se poznajíš po to. Je podle pravdy. Aha. To je podle toho, co s tu rukou děláš, ty vole, když sportuješ s rukou, ty vole. Biceps na palci, ty. Takže neodpovídej radši. Kdy mám prostřed, kolik by tak. Vlák, proč vlák? Já jsem tě, Martine, vytlačil motorkou, všim si jsi, ty vole. Jo, no. Ale ani ses nehnul. Samozřejmě, ty vole. Snehnul proti tomu. Všichni jsou v prdeli, ty, a já tady trefím vlák. Náhodou, tam byl vlák? To je vlák. Tak tomu tam nebudeš říct. Jako ona ta motorka je fakt na ní, to ona je i pomalá. Ne, ne, vole, já první. Kdo to byl? Může by mít mě děvče. Já jsem pro Fremont, rozhodně. Tak jo. Omaha. Už mám dost růžových bugin, co mi... Se mi tlačí na zadek, ty jo. Ještě na bránu, na ní útok. Ale Jan je teďka po mně koupí barák. Jestli to je nějaký konkrétní, nebo... Kdo má peníze na barák? Já mám nějakých 35 asi, já se podívám.
Tak to vsaď na mě. Přijdeme. A stan. Všechny peníze přijdeme, až půjdeme na vojenskou základnu. V private world. Ne. Kázíš. Za každou smrti odečtou 5%. To je taky podle pravdy. Já jsem si tehdy před Omahou jsem měl... Jo. A určitě 30, pak jsme šli dobývat a měl jsem tam 9,5. Kolik tak ubyt, uděláme party. Ve sprše. Máme zkušenosti. Vlastně Miloš nezažil tyhle, Miloš jel včera spát nebo co? A už nezažil opileckou party v bytě, ty vole. Opileckou s hulejneckou. Jako to jsem se zasmál, až mě bolelo břicho, ty vole. To byla taková píčovina. Já se můžu základný. Tak já mám 35 tisíc. Já mám asi 7 tisíc hráč. Hey, if you're ever looking for a vehicle, give me a call and I'll see what I can do. I can locate most vehicles all over the city. Já tady mám dva lidi. We'll help you solve your problem with the bank once and for all in a truly grand fashion. Mortgages should be illegal. Mě to někam vykoplo. You actually expected to pay more than a house is worth. You were probably tricked by long salesmen who gave you money and expected you to pay it back to them slowly over time. Well, now you don't have to. If they were foolish enough to loan money to a guy like you, they deserve to suffer. Do you know how many homes meet a tragic end due to electrical malfunctions, improper storage of petroleum, mudslides, and other disasters? Well, let's just put it like this. There's about to be one more. Visit stoppayingyourmortgage.net. Nás už odpustil, smilo. Ježíš, ono to neuznalo to, že dal přestup 2, jinak začne dělat. Tak teďka vůbec nevím, kam lezu. Always treated you by clicking and ignoring them. Digi family of mobile games. It's a revolution in human interaction. It's a revolution in social. Take a dip in the ocean of nostalgia. This is Los Santos Rock Radio. Cruising through your life here with me, hey, if you're ever looking for a vehicle, give me a call and I'll see what I can do. I can locate most vehicles all over the city. Which gate you have to golf? Můžete mě ještě jednou pozvat? Mě se nějak... Banka... Zpávání.
It don't hurt anymore. What brings you in today? Neže mi ho ublížíš. Přiznejte se, kdo přijel traktorem, protože to je prostě stylový. Seno a vidle. Tady to zkusím.